Takže čau, já jsem Lož, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je s Fifi Mobile, dá se říct, ale tentokrát to bude hodnotím vaše týmy a bude to už hashtag 15 dokonce, takže tady ta série už tady je docela dlouho a uvidíme, jestli se tady vyskytne váš tým, jak jsem říkal, mohli jste mi posílat vaše týmy, došlo mi zase extrémně hodně, takže si myslím, že natočím pak dvě videa, pak si dáme trošku pauzu, protože mě to nebaví to furt hodnotit, co si budem, nebaví mě furt to hledat a je to furt stejný do kolečka. No a ještě vás budu chtít poprosit o like a odběr, kdo ho nemá. Zase jsme se přiblížili 1400, což je hodně odběratelů. Takže určitě kdo nemá, tak určitě dejte. No a dneska si zhodnotíme nějaký ty týmy. A pokud tady váš tým bude, tak to můžete napsat do komentářů a jdeme na to. Takže mám tady první tým, ten vypadá následovně, je to celkem dobrý tým. 100 overall, což už mám taky po minulém videu. Teď už mám 101 dokonce. Ale tady ten tým má teda 100 a nevěděl jsem vůbec, koho tam mám dát. Takže jsem jedinou změnu, která mě nějak napadla, je na LVčko Griezmann. Což není nějaká dobrá změna, ale absolutně jsem nevěděl, koho tam dát. Někoho na STčku, jenže ten David je docela dobrý a nevěděl jsem nějakou konkurenci, koho tam místo něj dát. Takže zatím ho tam když tak můžeš nechat, můžeš tam dát toho Griezmana, který bude mít chem i právě s tím Savanierem, kvůli tomu, že jsou Francouzi vlastně a s Beckhamem, který je ikona. Takže uvidíme, co s tím uděláš, ale jinak je to docela dobrý tým zase, ale nevěděl jsem, koho moc tam dát. Takže mám tady druhý tým a ten je opět 100 rating, má 128 chem, což je zase dobrý. A tým není nějak tak vůbec špatný. Jediný, co bych asi tak změnil, tak bude to teda LBčko, což je Chilwell, který ho tam může dát. Ale ten event pro tu dobu, co vy to asi vidíte, už hodně končí. Možná i skončil, takže nevím, jak seš na tom. No a napravo bych dal Fana Bisaku. A uvidíme, jak ho tam dáš dál, jinak jsem moc nevěděl, to jsou asi jediný dvě změny, které bych ti nějak tak doporučil. A tady to byl vlastně druhý tým, který mi došel, tam ten první byl úplně první tým, je to přesně je to seřazený. I podle toho, jak se mi to poslali. A to i s Gmailem, to i s Gmailem, hoši. Teď jsem to fakt hlídal. Tým číslo 3 vypadá následovně, je to opět dobrý tým. Má 109 docela, jmenuje se cože co, nebo cože, cože že co. Cože že co, dobře, cože že, nebudu to vyslovovat. Na hrotu bych dal teda Zapatu, když tak 91, který se tam hodí, docela dá se říct, protože by měl chem i s Tolisem a i s Dembelem, jelikož to je všechno. Vlastně Champions League karta. Místo Rusilona možná dát Chilwella, ale já nevím, jak on je vylepšený, takže asi bude lepší než ten Chilwell, takže jedinou změnu, kterou bych tady asi provedl, bude Zapata a pokud se tak můžeš Chilwella, nebudu tam ještě nalinkovat, ale nejvíc mě asi by jsem ho tam dal teda toho Chilwella, když ten brankář má, on má 88 dizo lepšího, takže asi jenom Zapatu. Takže mám tady čtvrtý tým a ten vypadá následovně 103 rating, 144 chem, je dobrý. A je to dá se říct úplně stejný tým, jako mám já, protože máš i stejnou formaci, ale jedinýho, koho tam máš tak lepšího, je taky Ashley Cole a Dyra tam máš, vlastně jinak já tam mám Creswella. Takže máš docela dobrý tým, no ale já místo toho Dyra bych dal právě buď to Creswella, anebo Lindelefa, takže ti doporučuji Lindelefa tam dát, jinak nic jiného měnit nemusíš, takže jedinou změnu, kterou bych tam asi provedl v tady tom týmu, bude Lindelef. Takže máme tady tým číslo 5 a ten není vůbec špatný, ale může to být i horší samozřejmě, ale i lepší. Takže ten tým je docela dobrý. Do brány bych dal Buffona, který je vlastně free, takže nevím, proč ho tam nemáš. Jestli se ho ještě nedostal, nebo určitě se podívej do Football Freeze, teda Frozen Freeze, aby si ho vyzvednul. Ne do toho toho. Do toho Holiday, do toho, jak se ti tam dává dárečky za to, jak se přihlášíš do FIFA. Takže toho bych tam dal. No a jedinou změnu, kterou bych tam chtěl udělat, tak bude asi Fan Bisaka napravo. Protože nevím, koho tam dát. Na linky to tam je těžký, takže bych tam dal Fan Bisaku, aby měl Chan Chem nějakou, Dembele teda ne, ale. To budou asi jediný dvě změny, které bych ho udělal, ale určitě bych dal do brány Buffona, protože ten chytá fakt výborně už. Tým číslo 6 vypadá následovně, je to PSG, i tak se to jmenuje, kromě teda Beckhama, který to je myslím karta v reálu, tohle je to dokonce Beckhama. No ale tady ten tým je zase dobrý, ale nemůže to být lepší a já bych osobně nikdy nestavil sestavu prostě z celého jednoho týmu, takže tohle se mi moc nelíbí. No a nevěděl jsem, koho ti poradit, takže jsem to sem dal jenom do toho videa, kvůli tomu, že jsi mi to poslal a že byl prostě na řadě, takže nevím, koho bych změnil. Tým číslo 7 vypadá následovně, 101 rating je opět dobrý a změny, které bych tady jsem udělal, tak určitě nějaký proběhnou a budou to na krajních obráncích, místo Volkera bych dal Fana Bisaku a místo toho právě Emersona bych dal Chilwella a pokud bys nestihl Chilwella, tak tam můžeš dát Dýněho 84, který bude určitě lepší jak Emerson a Dýně stojí nějakých, nevím, kolik možná 100 tisíc, no ale jak vidím tvoje coiny, takže bych tam dal místo toho Showa na levýho obránce. Protože ty máš 6 milionů a Shaw stojí nějakých 3, takže Shaw na levý obránce
No a napravo asi Fana Bisaku a toho si myslím, že v této tý době asi budeš mít. Tým číslo 8 vypadá následovně a tady ten tým jsem tady už jednou měl, mám takový pocit, když ti poradím jiný změnit, tak sorry, ale vyšly nové karty. No ale nedám ti tam úplně kartu, která by vyšla nově a je to Champions League karta Ferrana Torreze napravo. Protože nevěděl jsem absolutně koho tam změnit, protože tady ten na linky strašně těžký. Jedinou, co mě napadlo, je místo toho pravýho záložníka teda dát Ferrana Torreze a to je asi všechno, kámo. Tým číslo 9 vypadá následovně, opět je to docela dobrý tým, ale může to být lepší, jmenuje se Manchester City, takže předpokládám, že máš hrát Manchester City, logicky. No a jedinou změnu, nebo vlastně jsou asi tři, nebo který bych tam udělal, tak na CBčko bych dal Zumu místo toho Francouze a na LVčko místo Sterlinga obyčejného bych dal Harrisona, když tak. Nebo tam můžeš dát Grealish, to už je na tobě, ale Harrison je vlastně free z toho Boxing Day, který nevím, jestli ještě v tuhle tu chvíli je, ale Harrison bych tam ještě tak dal. No a napravo v obranu místo Trippiera bych tam dal Fana Bisaku, který je zase dobrý, mám ho a je skvělej hoši. Mám tady 10. tým a to je Story Team, jmenuje se to AC Sparta Praha, takže máš rád asi Prahu, nebo Spartu spíš lépe řečeno. No a napravo, kde bych určitě musíš dát nějakého obránce, tak tam bych dal Fana Bisaku určitě. No doleva bych, můžeš dát opět, udělám se na tvoje kony, máš malou koinu, takže asi Dýněho, který je levnej, takže doleva bych dal Dýněho. No a místo teda právě Zapaty, neboli když dáš vlastně Carveta Luina místo, tam dáš prostě Shoa, nebo ne Shoa, Dýněho, tak Carveta Luina neprodávej a dej ho místo Zapaty nahrod, protože to bude lepší, si myslím. No a Carvet Luin je i lepší, jenom má menší rating. Ty určitě krajní obránci, no a Carveta Luina asi nahrod. Tým 11 vypadá následovně, je to opět dobrý tým, ale možná nejhorší v dnešním videu. No a na RVčko místo Lozana bych dal někoho lepšího, no a toho bych tam dal právě Mahrez, který je neskutečný, takže RV Mahrez. No a další změny, který bych tam provedl, bude asi, že bych tam měl dát levýho obránce, protože tam máš Dumfriesa, který je RVčko, takže tam můžeš dát opět Dýněho, nebo Shoa, nebo Chilwella, to už je na tobě. Dýně ten nejhorší vlastně, neboli nejlevnější. No a ještě bych tam udělal nějakou změnu, to určitě místo Cuadrada napravo můžeš se pokusit dát Fana Bisaku, který bude určitě neskutečný. No a místo stopera toho Koulibalyho můžeš dát buď to Zumu nebo Codyho, jestli jsi šiklejšího hráče než je právě Cody, tak tam dej Zumu a uvidím, co s tím vlastně uděláš, ale je to docela dobrý tým, když nemá velký rating, takže určitě vylepší skill boosty, protože vidím, že jich nemáš vylepšených 10, takže si to určitě neboj a udělej to. Mám poslední tým dnešního videa, číslo 12, kde mi padá následovně, je to zase docela dobrý tým, 96, není to nic nejlepšího ani nejhoršího, ale no a na stopera místo Codyho, teda ne místo Koudyho tam nech, na stopera místo Laporteho, dej Zumu, který bude určitě lepší jak Laporte, takže Laporteho tam dej, ne Laporteho, Zumu tam dej, Laporteho právě vyndej. No doleva je Robertson, asi není nějaká obrovská změna, když tam dáš někoho jiného, ale když už, tak tam dej Chilwella, který je asi dobrý, já jsem ho chtěl, bohužel jsem ho nestihl, takže můžete napsat, kdo ho z vás má. A na CM-ko místo Kearneyho můžeš dát Davida Beckhama, který je free a ty ho tam nemáš, čemu se docela divím. A Kearney jsou nějakých 100 táců, takže aspoň těch 100 000 bude dobrých. No a ještě na LVčko místo Bappého dej buď to Harrisona z Boxing Day nebo Grealishe. To už je na tobě, to si vyber. Harrison možná bude levnější, ale je lepší. A Chilwella tam dát můžeš, jestli ho máš, ale je to na tobě, nevím, co tam přesně máš za hráče nebo Jak seš na tom Boxing Day, ale udělej to jak chceš ty, nebo jak seš na tom. No a to je z dnešního videa všechno, takže já moc doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jsem vám poradil, tak budu taky rád, když tady ty týmy už jsou docela starší, protože se mi to nechtělo točit. A natočím i když tak ještě jeden díl, ale pro další díl tady chci aspoň nějakých 60 lajků, ne 55, minule jste dali 100, takže v pohodě, tak dáme 55, když si myslím, že to zase dáte. Úplně na klid, no ale jestli chcete další díl, tak teda 55 lajků. Uvidím, jak to natočím pak, protože natočím jeden díl a jako další a pak si dám menší pauzu, asi protože mě to tolik nebaví. Bude to 16. díl, tady to je 15, což je zase docela dost. Takže se vám dnešní video líbilo, like, odběr, komentář a vám děkuju, že mě sledujete a u dalšího videa zatím čus.